Thank you.
Ce să mai dat, ighe să ni s-a fili. Eu și cu povestin, e? Mă urcă. Mă Emo, emo. O lapte tam pizdur. Vei nějaké červené. Petr Toka, Lukáš a teraz pre mňa na želania zaspívej ty. Redovi. A furt piaha. Neviem, jak to začátek. Tak 15 minút ešte, no akurát si štvrte. Kde je nebol? Co? Každé moky. Petr Šamko. To je od vás, ne? Kluk. To je Šamko, Šamko, ne? A čeku si nějaký tango? A nebo polku nebo něco? To stejný, ne? To nějakou vypolovačku už, ty vole. I ťa vlastnýrela rovňa. Oh,
Oh,